dalším díle Indiana si zrecenzujeme hned tři zajímavé hry. Přišel k nám datadisk na legendární strategii Civilizaci 5 s názvem Bohové a Králové. Dále si vyzkoušíme zahrát na kytaru na předváděčce Rocksmithu. Projdeme temná zákoutí ve hře Alan Wake, American Nightmare a ukážeme si zcela nové tituly, které byly ohlášené na E3. Jo a taky zabijeme pár draků. To vše v pořadu O hrách pro každého Indian. Vždy ve středu v 15.30 na televizi Metropol.